push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Byla zprava. Já, a už letí to nebo. Jenže taky co můžete už letí. Hned. Už dimenžujte. Dimenžujte. Snažte se do něho. Wow, jsem klikl na portál, no do piče. Víte, že prdeli dneska. Píkno, a já jsem za modelem. No, ty to bylo dobré, ty to šedrové, Blanmas to šedrové. Ten byl tak, když tak vyběhni, ne? Vyvladí se to ještě, když teďka jdou oni do portu. No oni kudovali, kdo půjde místo tebe. A bude dymič těm nejde chybě. No já už tam čekám, ne? No, už tady mám tu... Do portu. Už jsem do portu, Já ho peču udá. A klima se dělá. Já už tam jsem taky, víš? Jsem tam čekal. Třetí drák klima. Kurva! V portu už jsme na půlku. Vybíhám. No, drakovi skončila imunita. Máme debuff takovou změnu. Máte ten debuff? Máme. Klimax, hýlujte trošku. Prohýlujte to. Zleva. Myslím, to je těch frizík. Bacha, vyna zleva. Hej, když tak ty elementály tam nějak jako slu... Ne, jestli to tě na sebe naháže peču, tak ty vole, a pak bude jít maniak na stranu. Ando, doběhni. Jo. Nejsi jediný, kdo dobíhal bakna. Okej. Okay.
jsem čekal, že se předvedu víc ten. Když natáčíš? End climax tranquilitu. Jo. Ať se vás to hezky dohýluje. No. Jo, tak.